Slyšel jsem snad Zpátky ke kořenům. Zdravím všechny, mé jméno Jogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další Clash Royale a dneska tady máme zase jeden speciální deck, který vám chci ukázat. Tohle video vzniklo díky vašim ohlasům pod videama, jako byl Full Skeleton Deck a Blind Deck Challenge, protože obě tyhle videa se vám moc líbily a chtěli jste další videa tohle z toho typu, tak jsem se rozhodl, že pro vás dneska udělám něco speciálního, co jsem tady ještě neviděl. Clash Royale jste možná zaznamenali, že probíhalo už, mám pocit, dvakrát něco na způsob Retro Challenge, kde se hrály jenom takový ty první karty při vydání hry. Já jsem se rozhodl, že se podívám na svoje dva roky starý video, zjistím, jaký deck se v té době hrál a dneska ho zkusím zahrát. Jestli bude vůbec fungovat v současnosti, jestli tam ty staré karty ještě nejsou, tak to je jasný, že tam jsou, ale jestli to prostě bude fungovat. Hrozně se těším, tady ten deck jsem opravdu od té doby nehrál, jdeme se na něj podívat. Ale ještě předtím bych byl moc rád, kdybyste mi dali follow na Instagram, přihlásili odběr, pokud ještě nemáte, a můžete hodit na tohle video i like, uděláte mi velikou radost. Díky. Tak jak můžete vidět teďka screenshot, tak tohle je deck, který se hrál před nějakýma dvěma rokama. Tohle video, ze kterého mám tady ten deck, je starý z roku 2016, přesně 18.4.2016. Nejsou to přesně dva roky, ale už jsou to více jak dva roky od vydání celého Clash Royale, tak jsem si řekl, že tam tu dvojku do toho názvu a do té miniatury prostě nacpat musím, protože je to takový hodně symbolický. Když se na to teda podíváme a postavíme si nějakým způsobem ten deck, tak první čtyři karty, které tady máme, jsou teda barbaři, Bomb Towerka, Hog Rider a Spear Goblini. Já si to postavím třeba do čtyřky, protože tady to je deck, který vždycky nějak tak uvolňuju. Já se prostě strašně těším. Tadyhle ten deck nikdo nehraje. Fakt, myslím si, že tady tenhle ten deck nikdo nehraje. Úžasná věc na něm je to, že tam jsou dvě budovy, a to Bomb Towerka a Inferno Towerka. Vy si ho samozřejmě můžete zkusit taky, protože si myslím, že Ice Wizard má snad každý druhý. Ten, kdo tuhle tu hru hraje už nějakou tu chvíli, tak ho určitě má. A jak můžete sami vidět, jsou tady takové základní karty. Mluvil jsem i o Ice Wizardovi. Možná si teďka říkáte, ale Ogi, co to je za blbost, když hra vyšla, tak ještě legendy nebyly? No jo, dámy a pánové, ale když hra vyšla, měsíc nebo já nevím jak dlouho, prostě hned chvílenku potom, co hra vyšla, tak tam přidali legendární karty. První dvě legendy, které ve hře byly Ice Wizard a Princeska, a tyhle dvě legendy tam byly asi půl roku nebo několik měsíců tam byly úplně sami. A až pak se k těmhle legendám začaly přidávat další. Druhá část tohohle z toho deku je Inferno, Zep, Ice Viz a Fireball. Takže Inferno, Zep tam mám, Ice Viz a Fireball. Když se na tenhle deck takhle dívám v celku, tak je to strašně nostalgický, úplně nostalgie mi tady teče do jednoho ucha a z druhého ucha jde zase takhle ven. Můžeme tady vidět teda barbary, ty se moc nehrajou, ale není to rozhodně nějaká zapomenutá karta. Bomb Towerka, to rozhodně zapomenutá karta je, to se vůbec nehraje. Hog Rider, ještě teďka hraná karta, takže Hog Rider, to je super, že tam je. Spear Goblin už jsem v deku sakra dlouho nehrál. Tohle je třeba karta, která si myslím, že už se vůbec nehraje v poslední době. Inferno Towerka je pořád hraná karta, Fireball a Zep taky. A ten Ice Wizard si v nějakém tom deku ještě místo taky nejde, takže ani Ice Wizard není úplně zapomenutá karta. Tady ten deck na první pohled nevypadá vůbec špatně. Jdem si ho teda zkusit, ale jak můžete vidět, tak mám 4421 pohárku, což se mi jen tak nepovede. Dneska do ranku rozhodně nepůjdu. Těch pohárků si moc vážím na to, abych je teďka tady všechny úplně ztratil. Půjdem si to zahrát do Grand Challenge, ať to má taky nějakou tu hodnotu. A když se na tak dívám, tak tady vidím ještě Magical Chestu a Super Magical Chestu v questech, takže se můžete brzo těšit i na opening. Bude to nějaký kouzelný opening, protože Magical a Super Magical Chest, to je prostě všechno kouzelný, chápete. Vstupu do Grand Challenge 100 gemů je tam a zapínám první bitvu. Vermo 007. Doufám, že jsi vytáhl taky nějaký retro deck proti mě, ať je to vyrovnaný. Vůbec nevím, čím začít a tenhle deck už jsem tak dlouho nehrál. Zkusíme Ice Wizard dozadu. Tady Verma hraje Executioner, což je samozřejmě karta, která proti tomuhle deku asi ještě, neříkám, nikdy nehrála, ale prostě to už je karta, která je nová a v té době ještě ve hře vůbec nebyla. Zapnu tady ten Goblin Gang. Exec mi tady asi docela načne Towerku slušně, já nemám úplně co hrát. Teďka přetejkal mi Elixir. Zkusím kombo, který se v dřívější době, opravdu ty dva roky zpátky hrálo furt, a to byly Barbaři a Hog Rider. Jak vidíte, tak týpek se s tím poradil celkem snadno, když vytáhl Mega Knighta, jedna vlastně z nejnovějších legend. Pak tady vytáhl Electro Wizarda, o tom se ještě v té době taky nevědělo a já mám problém. Pomoc. Já nevím, jako, jak mám tohle bránit. Za první nemám Elixir.
a za druhý ani nemám co položit, protože jako tohle fakt není dobrý. Fireballka si myslím, že nás zachrání a zachránila nás úplně v pohodě. Neříkám, že to je vyrovnaný, on má určitě nějaký ten náskok, ale já doufám, že se mi to povede dorovnat. Problém je určitě ta jeho Inferno Towerka, proti který tady mám jenom Zep a jako udělat Barbar Mega Knight Push, teda Barbar Hog Rider Push už asi dělat nebudu, když vím, že hraje Mega Knighta, takže buď počkám, až Mega Knighta použije, anebo budu prostě s těma Barbarama jenom defendit. Tak, posílám Hog Ridera, on zrovna položil Exeek a myslím, že Inferno Towerku v pohodě stíhá. Já se mu to pokusím zepnout, nevím, jestli to bude mít nějakou pozitivní odezvu, vypadá to, že ne. Pokládám teda Spear Gobliny, ještě to tady distractnu Ice Wizardem, distrakce povedl a on má teďka na cyklu Mega Knighta, což znamená, že já ty elit, ježi, vidíte, co říkám, já prostě nejsem zvyklý říkat barbaři. Ty barbary splitnu dozadu. On položil Mega Knighta na tuhle stranu, což znamená, že si připravuju tady, připravuju Fireballku, on neví, co má zahrát. Tu Fireballku házím tak jako taky, jako za starých časů, dámy a pánové. Hog Rider si dává pár hitů, dostal jsem se do vedení, to je prostě strašně mega, musím distraknout tady toho Ice Wizarda, špatně jsem tady hodil, ale dobrý, tohle to se určitě povedlo, tady si myslím, že nebude problém, protože normální barbaři versus elite barbaři sice nemají šanci, ale Towerka a Inferno Towerka tomu úplně v pohodě pomůžou. Já si myslím, že když hodím Hog Ridera takhle na kraj, takže se vyhne ty Inferno Towerce. A je to tak, dámy a pánové, moje Hog Rider skilly jsou ještě furt zná, 900 hitpointů, 637, mohl si dát ještě tu jednu, pak už bych toho borca jenom dofarbolovala. Fuh, já mám úplnou radost, že tady ten deck ještě funguje. Doufám, že si to nezakřiknu a že tahle bitva dopadne tak, jak bych si přál, aby dopadla. OK, fireballuju. Trefil jsem úplně všechno, úplně tak, jak jsem chtěl. Elite barbaři si snad nic nedají, Mega Knight si neskočil, to je v pořádku, mě zase přetýká elixír, protože jsem pako. Já nevím, jestli nemá na cyklu Mega Knighta, to by mě docela mezel. Má na cyklu fireballku. Valkyrie. Já zepuju Inferno Towerku přesně v pravou chvíli. Nic moc to neudělalo, ale ten zep na té towerce je, takže jo, pokládám Bomb Towerku asi poprvé za tuhle tu hru a taky po několika měsících reálného hrání, protože Bomb Towerku prostě nikdo nepoužívá. Týpek už si teďka musí říkat, co jsem to za magora, že hraju tady ten deck. Fireballnu tohle, doufal jsem, že hodí Inferno Towerku, neváží si svých hitpointů a máme posledních 30 hitpointů na towerce. Přesajkl jsem k zepu a dámy a pánové, tohle je good game. Právě jsem porazil týpka, který hrál úplně nový karty typu Mega Knight Executioner se 2 roky starým deckem. Já nevím, jestli je to skillama, nebo jestli je ten deck prostě ještě furt dobrý. Já si myslím, že ne, protože třeba tu Bomb Towerku jsem vůbec nemusel použít za celou dobu hry, jo. Ale vychází to a já mám strašnou radost. První hra teda vyšla, přesouváme se do hry druhý proti Svet for Huni, Hani, Saprimos. Nebudu komentovat. Začnu Ice Wizardem dozadu. On začal Ice Spiritkou, potřeboval přesajklit asi, potřeboval Minera, který už tam hodil. Já splitnu ty barbary, já jsem v tu chvíli, v té první hře jsem úplně zapomněl, že můžu ty barbary splitnout, jinak jsem to mohl udělat už při tom prvním puši, protože splitnutí barbaři to je prostě strašná síla. A kdybych měl teďka Hoga, kdybych ho teďka měl, tak normálně vystartuju po té pravý lajně, připravím si Fireball Zep, nemůžu. Hoga bohužel nemám v rotaci. Já nemám co hrát. Musím hodit Fireball, přetékal mi zase elixír tak dlouho. S tady tím deckem se necítím úplně silný, takže hraju tak jako víc rozvážně, chápete? Hoga házem takhle do prostředka, aby vyšel na kolektor. Jsem připravený cokoliv zapovat, to byl hodně blbej zep, dámy a pánové. Takže Hog Rider úplně zbytečný, jeho kolektor žije a máme tady ještě minipeku, která tady bude dělat problém. To je bezva, to je fakt bezva. Tak teďka bude mít slušný náskok, no, tady ten borec. Házem Ice Wizarda, vůbec nevím, jestli byl hozený dobře, ale prostě jsem ho tam hodil tak jako tak. Fireballku na kolektor, ta je určitě nutná. Neříkejte mi, že ten Ice Wizard umře. Ne, neumře. Ne, neumře. Jsem triggered. Já normálně nevím, co dělám, já hraju úplný kraviny. Tady ten deck prostě je nesmyslný. To prostě je. To tak prostě je, ten deck je nesmyslný. Doufám, že to ta jeho towerka nedokáže ty barbary sundat, že tam něco dají, on hraje ještě tu Ice Spiritku. Každopádně na té pravý towerce se něco málo stalo, on hodil kolektor, což znamená, že já házím Hoga. On hraje svoji minipeku, takže se tam asi nic úžasného nestane, házím Fireballku na kolektor, protože to je prostě povinnost, to si pamatujte. Pomalu, ale jistě dorovnávám, dámy a pánové. To je dobrý. Stihnu barbary, já doufám, že jo. A máme tady 3 muškety, to je problém. To může být dost velký problém, protože Fireball, on je splitnul, takže ta moje Fireballka je teďka k něčemu navíc, já ani nemám rotaci. OK, hodím Bomb Towerku, doufajíc, že se strefím. Já nevím, co mám hrát pomoc. Bomb Towerka fungovala, no. Zkusíme teďka fakt jako pořádný push, který tady ještě nebyl. Minipeko, otoč se, minipeka se otočila, Hog Rider si dal hit, to je super.
vidíte to, co teďka hraju, jo? Já tady prostě fireballuju jednu mušketu. Good game. OK, druhá hra už nebyla tak slavná. Každopádně snaha tam byla, týpkovi jsem sundal půlku towerky a jsem na sebe i tak pyšnej. Jdeme do hry třetí a doufám, že se bude dařit trošku víc, protože ta druhá hra nebyla úplně povedená, docela mě tam drtil borec, no. Tak jo, jinak musím podotknout, tadyhle ten deck, se kterým momentálně hraju, byl v tu dobu snad můj úplně nejoblíbenější deck. Prostě nedal jsem na ně dopustit, hrál jsem ho pořád, tady to byl skvělý zep. Mimochodem, s těma Spear Goblinama, to se fakt povedlo. A ten deck jsem prostě hrál furt a všude. A docela jsem s ním vyhrával, mám pocit, že jsem s ním dal asi 2000 nebo 2500 pohárků, což bylo na tu dobu docela hodně a byl jsem na sebe fakt mega pyšnej. Dáme pořádný split push, vidím, že šel prince na pravou stranu, což znamená, že jdu Hoga na levou stranu. Připravuju fireballku, kdyby hodil třeba teďka hordu nebo něco takového, tak by to bylo naprosto skvělý. Spear Goblini nevím, jestli budou stačit úplně na distract a na zničení tohohle prince, já to ještě zepnu. Myslím si, že s tím zepem už to stačí. Jedna towerka je dole, prince si nedal ani jeden hit. Tohle vypadá hodně dobře, dámy a pánové. Nebudu zase nic zakřikovat, nechme hru plynout, ale zatím se daří. Tady Dirk nereaguje, nevím jestli jako jsem ho nějak tím naštval, ale vůbec nereaguje a přitýká mu elixir, takže já dám ty barbary takhle hloupě. Možná se opravdu naštval a vzdal to. A máme tady free crown, dámy a pánové, si myslím. 3, 2, 1, teď. Ne, tak až teď. Je tu free crown, dámy a pánové, s 2 roky s starým deckem. Já se omlouvám, že to furt musím připomínat a zdůrazňovat, že ten deck je 2 roky starý. Ale on je 2 roky starý. Prostě nechápu, že jsem s tím deckem už vyhrál 2 ze 3 her. To je prostě skvělý. Fakt mám radost. Dáme si poslední finální bitvu. Doufám, že ji vyhraju. Doufám, že to neskončí špatně, protože mít možnost říct, že jsem ze 4 her vyhrál 3, to by bylo naprosto skvělý. Good luck, pošlu, ať nejsem nějaký zlej. Začneme Hograiderem, zjistíme, co borec hraje. Hodím Spear Goblina na toho minera, ať mi to tam úplně nesundá 500 hitpointů dolů, že jo. Hograider si dal jenom jeden hit, to je škoda, ty jeho byti ho docela slušně zastavili. Uvidíme, jak zareaguje na Spear Gobliny. Skeletona má OK. Týpek má docela levný karty, právě vyhodil minera, skeletony a bety. OK. Tady bude rozhodně fireball na tu towerku a ty 2 muškety, případně to ještě zepnu, nebo tam necháme toho, Ježíši Kriste, no tak tohle není dobrý, zep, Ježíš, já jsem myslel dva bety, což je docela hloupost, což je docela blbý, OK, zkusíme na druhou stranu Hoga, protože tam hodil ty skeletony na týmy barbary, Royal Ghost, no tak přesně proti tomuhle jsem s tím deckem hrát nechtěl. Nemusel by být až takový problém, ale přece jenom hrát s 2 roky starým deckem proti nejnovější legendě, to není úplně hustý, jo? Ten Royal Ghost to vyhraje a teď se ještě zneviditelní. Tak máme problém. Ten Royal Ghost mi tu towerku sundá tak na 600 hitpointů. Ne, to jsi neudělal, šéfe! Ten heal je tak hnusný. To je taková sviňárna v téhle hře. A ty byti taky. Možná jsem to mohl zepnout a ušetřit život 4 barbarů, ale já moc kecám. Moc kecám, málo hraju, to je přesně ono. Fireball si rozhodně musím nechat kvůli těm jeho mušketám. A vypadá to, že hodím bomb towerku jenom kvůli přesajklení, no. OK, vyhodil Ice Golema, takže házím Hoga. Škoda, hodil to takhle, hodil to dobře. Hograider jeden hit na towerce. A myslím si, že nebude problém sundat tohohle Royal Ghosta. Tak, tohle zepnu, Royal Ghost půjde dolů úplně nahned, tady bude fireballka krásná, on to healne, bude to stačit ten heal? No samozřejmě, že bude. To jsem čekal, ale miner hází furt do stejného místa, takže jsem se tam krásně trefil i Ice Wizardem. Teď už ten zep hodím, protože si vážím toho, že ten hok je a nestačí to, asi. Přesně jak jsem říkal, že to hází furt do stejného místa, teďka už to zachránil. Prosím. Jeden hit od Hograidera a možná, že by to dodělali, nedodělali, to by ještě něco chybilo. Nedopadlo to úplně nejlíp, ale dopadlo to přece jenom skvěle, protože jsme si dali 4 bitvy a 2 bitvy z těch 4 bitev jsem vyhrál, což je na tenhle deck si myslím dost super. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak tam nezapomeňte kopnout like, napište mi, co byste chtěli vidět příště, nějakou takovouhle speciální challenge, nějaký takovýhle speciální video, já budu moc rád. Pokud se vám něco líbilo nebo nelíbilo, napište to do komentáře, pokud se vám tohle video opravdu líbilo, tak nezapomeňte přihlásit odběr a dejte like pod tohle video. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, díky za zhlédnutí a ahoj.